Takže zdar lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videjka a dneska si popovídáme o blížícím se updateu v Clash of Clans. Sice nejsem první, kdo tohle točí, ale i já jsem si na to teda udělal videjko, kde to shrnu. Opravdu nevím, či mě ještě Supercell může překvapit, třeba ještě vydej nějaký novinky, ale já to teda zatím shrnu, o čem se mluví. Takže, jako první věc, která byla asi ukázaná, je Dragon level 5, ke kterému teďka máte obrázek. Takže na Dragona level 5 se já teda těšit ještě nemusím, protože pochopitelně Dragon level 5 bude až od Town Hall level 10. Dokážu teda jako takhle odhadnout, že bude určitě mít velkou damage i hodně HPček, protože už i ten čtyřkovej je jakože dost krutě silný. Takže ten pětkovej, to bude určitě něco, to bude... Nevím, jestli Supercell vydal obrázek i k tomu, jakou bude mít statistiku Dragon level 5. Každopádně, jestli se vám tady něco objeví, tak jsem to našel a jestli ne, tak pokračujeme. Jako druhá novinka je, že přibude druhý air sweeper od Town Hallu 9. Tudíž budou air attacky mnohem těžší, ale já jsem úplně v pohodě, protože já s air attackama vůbec útočit neumím a naštěstí je ani nepoužívám. Takže vy, co používáte air attacky často, tak se těšte. Jako další novinku, kterou představil Supercell, je nová grafika Baraxů a nový trénování army, prostě vypadá to mnohem líp. A zároveň na to máme teda nový tlačítko přímo pod Clan War tlačítkem a nad attack tlačítkem. Tam, kde dřív býval takový ten pohárek, tak ten se přesune k pohárkům pod jméno. Myslím si, že ta grafika je celkově mnohem lepší. I tam vidíte, jestli se vám zrovna trénují trupy a rychleji se dostanete do Baraxů, protože já nevím, jestli se to třeba stávalo i vám, ale vždycky, když jsem trénoval v Baraxech, tak jsem si prostě random nějaký rozklikl a pak jsem přejížděl na spell, protože dělal jsem třeba full archer, spely jsem měl hotový a vždycky jsem přejel do spell faktorky, pak jsem ještě musel projet dark Baraxy a až pak se zase vrátit do Baraxů. Takže to mě docela štvalo a díky tomuhle už se mi to nestane, takže opravdu bomba. Jako další novinku, kterou nám Supercell představil nedávno, možná i před pár hodinama, je, že přibude nová, úplně nová spell faktorka, ale nebude to ledajaká spell faktorka, bude to Dark Elixir spell faktorka. Nevím vůbec, jaký level bude maximální, každopádně to bude úplně bombastický. Zároveň přibydou i nové spely. Jako první spell je Poison Spell, na který teďka budete mít ukázku. Jak vidíte, dává dost dobrou damage Clan Castle troopům, nevím jestli budovám myslím, že nedává. Každopádně těm troopům i hrdinům dává, což je opravdu bombastický. Protože opravdu jsem třeba jel Hog Rider attack a to jsem si takhle vylákal ten Clan Castle, že jo. Poslal jsem tam nějaký ty archerky a wizardy
a zrovna v Clankcastu jsem měl taky hogy a hogama jen tak Clankcastle nevylákáte. A když u sebe máte 4 healy a žádný lightning spell, tak jak se sakra máte zbavit těch Clankcastle trupů? Díky právě že poison spellu, který vám pomůže v této situaci. Teď jsem měl jako hostel shoppingu, ale to vůbec nevadí, aspoň jsem to hezky popsal. A jako druhý spell do Dark Elixir Spell Factory je Earthquake Spell, což je v překladu lektvar na zemětřesení, který způsobuje opravdu dost dobrý efekt. Tady můžete vidět, že je to použito na Town Hall, level 10. Ubírá to jakože docela míň, prostě docela jakože normálně, něco jako lightning spell to prostě je, ale udělá to i docela hezký efekt kolem té budovy, to se mi jako líbí. A teďka můžete vidět, že to bylo použito i na build Drzhat a ono to nezničilo. V porovnání s lightning spellem, ten lightning spell to dá úplně na pohodu, ten build Drzhat, těch 500 HP nebo kolik má. A ten Earthquake spell se s tím bohužel neporadil, ale za to je tu jedna dost velká a podstatná věc, protože Earthquake spell ani Lightning spell nyní nefunguje na storage, na kolektory a miny stále fungují, ale na storage, jak ať je to Dark Elixir storage, ať je to Elixir storage a ať je to Gold storage, tak to prostě nefunguje. Takže se už nebojte těch hajzlů, co použijou ty 4 nebo 5 lightning spellů, když třeba máte plnou Dark Elixir storage. Máte v tom, myslím si, 3-4 tisíce Dark Elíků. A teď přijde nějaká svině a dá vám tam 4 nebo 5 těch lightning spellů. Tak to máte skoro půl storage pryč. A opravdu je to docela naštve tady to, protože se vám ani nedostane do prostřed, nebo prostě do těch budov a stejně vám něco vezme. Takže to je opravdu dobrý, že tady to udělali. A zároveň to udělá i hezký efekt na tu budovu, takový jakoby elektrický, že to projede tou budovou. Je to hezky propracovaný, další super věcička. A jako poslední věc z updateu, aspoň teda pro tohle videjko, je, že přibyly dvě nové ligy. Jako první liga tedy je League Level Titan, je trojka, dvojka a jednička. Myslím teda, že trojka je od 4100 nebo 4200, spíš 4100 pohárků. A jak můžete vidět, je z toho opravdu dost velký loot. 200 000 elíků a goldů a 1600 dark elíků. Takže normálně jako v Championu si vemte, že prostě najdete nějakou townhall venku a hned z toho máte takovýhle loot. Což je opravdu velkolepý. Tak, ohledně těch lig, Champion League je teda od 3200 do 4100 pohárků a od 4100 pohárků je nová Titan League, která má trojku, teď nevím jestli i dvojku a jedničku. Titan League je rozdělená od, jak nějak teďka vůbec nevím, jak od 4100 pohárků do 5000 pohárků. A jako druhá nová liga je Legend League, která je od neuvěřitelných 5000 pohárků. Já jsem teda ještě v globalu, teda v top players 5000 neviděl. Někde jsem zaslechl, že po pěti tisícovce vás to v téhle době vyplo a museli jste jít níž s pohárkama. A jak můžete vidět, League level Legend má opravdu dost pěkný erb, takový fialový lesklej, něco jako krystal, akorát, že je opravdu trošku hezčí. A ten loot je opravdu velkolepý, je to 250 000 elíků a goldů a 2000 dark elíků, což je opravdu neuvěřitelný. Ne, samozřejmě jsem neměl pravdu, toto není poslední věc, o který si povíme v tomhle updateu. Jako další věcička je, že si můžete nastavit v nastavení, jestli chcete mít jakoby vypípaný chat v globalu, když někdo napíše něco z prostýho, nebudu tady jmenovat příklady, tak se vám vlastně v chatu, teď myslím, že to jde, že se to někdy píše i v clan chatu, nějaký slovíčky, když tam jsou, tak hlavně teda v globalu, když někdo napíše něco z prostýho, tak si v nastavení můžete nastavit, jestli chcete, abyste tu zprávu viděli, anebo abyste tam chtěli mít hvězdičky. Podle mě, když i něco česky napíšu do globalu, tak mě to někdy fakt vypípá a to mě vytočí.
To je úplně příšerná věc, když si s někým píšete a chcete něco napsat. Myslím, že nějak i prostě hodně věcí je tam vypípaných, takže opravdu tahle nová věc je dobrá. Nevím, jestli ještě na něco přijdu, každopádně prozatím to bude asi všechno. Já si myslím, že tohle by pro tohle docela kratoučký video mohlo být všechno. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového ohledně updateu. Pokud se vám tohle video líbilo a něco jste se dozvěděli, tak prosím dejte like. Napište komentář, pokud víte ještě o něčem novém nebo mě chcete v něčem opravit. Já se na vás těším zase u dalšího videjka. Mějte se hezky, těšte se na update a čus!